Ahoj, vítám vás u Hory Rod Show. Hned ti povíme něco o týhle retardovaný rodině. Nevím, jak tady jmenují, dali tady jméno retardovaná. Tady jméno týlená, nevím, jak tady jmenují. Ano, povíme si o mýtových týlenotech. Nedávno se na internetu objevilo, já miluju Minecraft. To tam já bral, no jo, nějaký malý kid, to si miluju Minecraft. Nedávno jsem já zjistil, je to tý i jeho rodice. Tong, mámy Tong, koule, tam se to docela stokovalo. To proto není normální její chování, ale tam píla. Já se napokonu do koulí. To jako o tom jde myslet. Pejde to si pojde ty. Její videa se mi nelíbí. Aby nějaký malý kruk ve videu mluvil hrubě, to je fakt o něčem. Takže kurvený voty, kurvený. To je jedno, vy to asi znáte, já to nebudu opakovat. Dej jim sláva stoupat do hlavy. Teď si myslíte na YouTube můžou všechno, dej to někdo. Nedávno jsem viděl video, já jsem táta, jsem také chodil kamerou. My máme to, tady máme houpačku a tady mám pivo. Je to jako vypadalo, my jsme někdo, vy nejste nic. To akorát umí akorát vytahovat. Měl jsem jednou youtuberkou, kterou nebudu jmenovat. Nechci, aby měla kvůli mě nějaké problémy. Ona si to je taky myslí. Píta, podle mě je rozdělený dítě, který si myslí, kde bude mít se. Já jsem v věku místo, ten nemám ani kameru, ani počítač. Já jsem v jeho venku a hrál si dětmi. Myslí na to. Jeho batu metadon mi přijde trochu jako místo. Normálně to, podle mě to je prostě faka, normálně. Který si myslí, budu být to o tobě. Je to taky divný. Mě jeho oče na to tylo, video. To tam nejde ve škole. Je to tam dokáv, domácí úkol, datle. Ten nevím, co učitelte, on nám přijde do chvíli a pívají tam. Já miluju Minecraft. Ta písnička je prostě restaurovaná, proto není ani pěkná. Prostě. To si jedno myslíte vy, já nevím, jak se ani jmenujete. Pane Cílený. Nevím, jak se jmenujete, budu vám říkat Cílený, vy jste Cílený. Udává školu a myslíte si, že to je týkana. Kde mu učitelka dala domácí úkol, to je úplně ubohý, to je ubodák. Vlastin je namazaný fakán, který si myslí, kde mu jde vce. Pane Cílený, víte, proto také chová. On to také chová, kde to vidí u vás. On si myslí, kde to je cool. Cool to není. Takovýto chování, aby ve videu funt nadával kurvený vlasy a podobný tlacky. To omlouvám na ty tlacky, protože je to pravda. To uvidíte, tady budete hejcovat. Kde mám vadu, kde si a podobný kety. Ne to je jedno, jestli mám vadu dety. Ne to je také volný. Kvůli letím mý vadu dety, aby to mi vytmíval, že to je zatoudovaný. Čau.